Čus lidi, vítám vás Paťa a já vás vítám u mého prvního dílu ze hry Battlefield 4 multiplayer. Jsem tu s Vojtem. Zdar. Jsme na mapě obléhání Šangaje. A hrajeme takhle, že když já chcípnu, on hraje, on chcípne, já hraju. Co se nám to seká, ne? Ani ne. To se dá vydržet. No dá, ale občas se to teda teďka sekne. Teda seká se to hodně, už ne. Dá se to jako vydržet, ale no. Ono si to dá vydržet, ale Dá se s tím hrát. dá se s tím hrát, no. Horší bylo, Jo. Úplně se... Máme zbraň G36C. No. Pak M9, pak RPG 7v2, pak minus lám a granát, nejde tam asi nějaký ten mini. Takže máme první kill. Počíme se a toho už zabili. Služební hvězda G36C. 2000, to se mi líbí. Já už bych chtěl říkat... Wow, teďka, co to bylo? Wow, čeče. Tak to čeče, nevím. No tak hraješ ty. Teďka si koukejte, jak to... Jo, zepneme se, čekaj, jo. Pojď, najem židle. Jasně, ono se to zbořilo. Brutál. Jo, ono se zbořilo. Jo? Jsem nevěděl. Brutálně to pořádáme, tam radši nepoužívám skútr. Hodně. Takže jedem. Jedeš. We just neutralized objective Charlie. A jdem na Ečku. Tak, jedeš. Je to jedno. Objective Charlie is ours. Já bych si We to now bude control vypadat, objective ale... Charlie. Hang on! I need a ride! Jsme level 54. Počkej, brutál. Jo, tamhle ten Číňan na tom plakátě, já prostě nemůžu. Vidíš ho, tamhle. Ukaž mi na toho Číňana. Second in machine gun Ukaž mi na toho approaching from Číňana. your west. Já tady ten. To je prostě boží domek. Trollfight. To je Face. face. To je meme face. No, to je face prostě. Nějaký koaxiaj je online. Koaxiaj online. To je, ty máš přidanýho nějakým Číně. To je Čech. Akorát, že si dá úplně informé. Čínský. Takže tak se mě přidávejte na Bedlogu, co máš tam zabil, jasně, AK-5. AK? Začáteční zbraň u medika, ne? Ne, začáteční zbraň u karabiny. Karabin. Jo, u karabiny. Začáteční zbraň u medika je AK-12. N4, wow, už to úplně chybí, úplně malinký kusínek. Červený ležna, necháme si tu optiku 2, nebo ten... Já bych si dal červený. Já bych si nechal optiku. Necháme optiku. Tady vůbec nepoužívám mít něčemu. Čekej. Tak asi jí dám. Tak. Se mi s tím určitě bude hrát líp. Já vlastně prohrál. A no, brutálně. Ale brutálně. Protože měli 535 tiketů a my máme teďka vlastně Ten 0 jak tam tiketů. skáče. Že jo? Teďka kdybych tam takhle ještě, kdyby to tam bylo, tak takhle tam moje tele. Moc jsme si ani nezahráli. No, ne, dáme další kolo. Ale když jsme docela dost bodů. Za to, že jsme zabili, čekej. Jednou a máme, zabil jsem jednoho. Poslední. A jsme poslední. To se nám líbí. Určitě. Děláš srandu. Ne! Skóre máme 201. Jenom.
Když jsme dostali tu hvězdu 2000, ne? Čekaj. Ocenění hvězda. 2000 bodů. A jo. Jo, jasně, tady jsem na to přečetla. Normálně, kdybychom nedostali hvězdu, tak máme 401 bodů. Ale když se nám přečetla hvězdu, tak máme 2000. To je dobrý. A hraju já, protože jsem nezabil. Zase tam operace síťová Šanghaj. Operace Obléhání Obléhání Šanghaje. No, ty mapy se mě Šanghaj. tak no. Mě taky. Hodněkrát smíchalo dohromady. Mě zase jako třeba, jo, zablová zóna. Zablová zóna. Mě baví ničit tu přehradu a pak to úplně ta voda úplně, to všechno zatopí. Snížíme zvuky u Battlefieldu, aby nás tady zase bylo slyšet. Doufám, že mě je slyšet. Doufám, že i tebe. Jo. Myslím, že taky to pěkně. Víš co, budeme mít do mikrofonu, vždycky, když něco zamluvíme. Jsme teď měli jedno FPS. Jedno FPS, 10, 13, 10. Čekej, já jsem to na těch 60 FPS. Kurva. Zabavová zóna. A Conquest. Občatel kontrolujte většinu objektů. A nevíte, jak protivníka. Blablabla. A já můžu číst, nemůžu. Není to vůbec zajímavý. Jo. A či dobře čtu, když tak sami. Takže. Čtíte. Koho to nezajímá, tak ať teď zavře oči. Kame. A ať dělá. A dáme si 5 minut ticha. A stačí. Dobrý. Ubylo 5 minut a jsem zpátky. 5 minut nebylo. I když Bylo 5 vteřin. to bylo 5 vteřin, a ne 5 minut. Aha, prostě já jsem myslel, že mám tu navaděnou. Toho nevezvednem se na něj. Máme BVPčko, kterým se mi furt daří. Tamhle Helena. A my takhle budeme šít po těmhle těch šourech. Čekej, co to mám za kulomet, ten se mi vůbec nelíbí. No. Tam má nějaký Počkej. Kde to je, by mě zajímalo. Aha, ono to je tamhle. Budeme na něj šít? Nebo se schováme, jak se robí. Schováme se, jak se dobová. I've eyes on hostile Nope. LAV. Just west of Budeme čekat. Víš se, ok, já mám nápla. Já vyskočím a teďka se čum. Aha, já jsem zřiskal. What? Jej, AC21. To se mi vůbec nelíbí. Takže děkuju. Jo. Že můžeš hrát, viď? Jo, Přesně jo, tak. Přesně tak. Prostě si jenom tady to. Ne, to si nevezmu. Tohle si chci říct. Ale nemůžu. Ať ne. A, to je lepší. Školka. V záplavové zóně 4 kolka. Logic. Logika, vole. Listen up. Já někam schovám a nechám jí za... Čekej, stoj, zastav. Tak. Čekej, pojď. Hele. Zničíme zvuky, aby nás taky šlo taky trošku slyšet, protože to máme na 80. Takže to je dobrý. Takže A vidíš, to nás slyšet určitě bude. A čekej. Ještě. Tebe, co zás? Neboj. Jestli mě zabiju, tak hraju ještě. Ne, jsi neříkal, jo? Ne, jsi neříkal, Já dobrý. jsem tě slyšela, ale ten. Jste velitelem družstva, jej. To se mi líbí. Okay, be advised we have lost objective Echo. Ale furt jsem velitel. Ale pojď si neříkal. West of relocation. No, tamhle byl. Nevidím to. Tamhle, tady. No, vůbec jsi netrefil. Control of objective Já Charlie. bych si taky netrefil. To je moje vlaječka. Heads up. Wow. Going down. Jdeme We just vůbec? lost network ability. Ne, to byla kapka, vole. A kill him. Jasně, on se ga bude hasit na populáru. Nebude bojovat. Zabilo ho BVPčko, podle mě. Ne, zabilo ho RPGčko. Na mostě. Je, vidíte?
tam bez nějakého Čecha, furt. Ale kde může být, vole? Nějak se secretoval. Kde může být? Že by nás obešel? Že by... Ne. I tak by šel. Ale ty blíny. Zabil nás nějaký Pepa. Pepek námořník. Pepek námořník. Máme Helinu. Já můžu s Helinou neumím, ale řídit umím. Ne, neumím. Já s ňou neumím. Ty se neumíš. Jak prší sníh. Ne, Ty neumíš to dělat. já neumím to nic. Takže RPGčko to tady bylo. skákej. A jumping. A tak to si ti vůbec neumí. Vodlo. Nepovedu, než sniper. Ty sračka, vole, ono nás to dalo dolů, vole. Co to je za čusa? Ty vole, taková armáda, tak to bych vůbec nedal. Čeče. Tak tohle vůbec. RPG. Tohle byla úplně nahoun helikoptéra. Jo. Kde se logická čtyřka? Honze 145, ukončil hru BF4. To je hodně zajímavý, asi to všechny zajímá. Jo. Určitě. Že ho nikdo nezná, vole. Ale tak je pravda. Hejčiky, jako to hrajeme o 1000 tiketů, vole, a mají teprve road. My máme 830, vole, 30, no. A oni mají 918. Já jsem velká holčička, hubsloužička. Máš tady BVPčko, kdyby něco. Já vím. A nevím kde. Tak. Tady kokot, vole. Teďka nás prozdraví, počíši, vole. Jestli to je někdo? Že jo, ten náš. Ráda. Tak ho viděl, vole? Je zabila nás Kuba. Kuba. My jsme ho killli jednou a on nás killnul jednou. Děkuju, Kuba. Ale jak ho neviděl, ten co viděl? Nebo nás killnul dvakrát, já nevím. Čeče, nevím kam půjdem. Nebo tam udělal na slepo granát. Slámu si nevezmeme, vezmeme si určitě Návratu. návnadu. Z karbonných vláken vezmeme z karbonových vláken a dáme výbušniny. Tady dáme oceánský moře, aby nás neviděli, i když tohle je moc nápadný. Takže tohle taky musíme dát pryč. Tady dáme naše námořní sračky. Rakosový. Dobrý, a jdeme rád. Jdeme nikam, protože jsme My se to prohráváme jak prase. Já vím. Půjdeme semka. A on tady má kamarád maják. A já Ty neboje. Ale, no. čau kamaráde. Já místo pro sniper, já ne pro tebe. Tam dole je ta školka. Tebou. Ne. Senu to neplatí kamaráde, vole. Tebou být školka. Skočit na školku a zabít se. A musíš tady. Aha, jasně, vole, oni tam... Tak tohle je na hovno školka, vole. Všude zakampená školka. Děkuju. Máme blbý tým. Máme blbý tým, no. A měnit tým nebudeme, protože to by bylo slabský. Jo, bylo by to slabský, nebudeme opouštět I když náš my tým. jsme taky noobové, ale to nevadí. Jo, my jsme nubové, protože zabijeme RPGčkem. Ne, jen To není noobský. to není noobský, ale Tohle je noob. my prostě láme. Tohle je prostě borec, ten vedle tebe. Vole, ten si tady lehne a bude úplně maskovaný, vole. Mrdá, vole. Mrdá? Ty boh, tam to venku, tohle je moje. Jo. Rebel, vole. Rebel. Rebarbora. Dobrý. A What začíná the to. Co to má Ty kurně? vole, ještě začíná. Prší, Prší. jen se leje, kam maminko pojedeme na pokážku. Protože já si můžu lehnout. Si ležím. Ty by něco, protože amík. Děkuji za pozornost. Jsou tu amíci a amíci tě killnou. Děkuji. Tak jo. Tak jo. Beru zpět. Děkuju. Děkuji to bude BVPčko. To jsem to hledal. Vlastně říkal.
Tam bude AC21, QB, nebo CQB. Děkuju. Já jsem říkal a... Já jsem mu šel do hlavy a střílet jsem dřív jak on. Nevím, co to znamená, a to je jedno. Je to cheater. Cheater! Fuck! Kurva. Máme jsme hrali. Tamhle běží další školka. To musím tentokrát zničit. Kolkáček zdrhnul ze školky. Ty vole, kdo po mně jde, vole, jako vždycky, vole, jaký sračky, vole, sračky, vole. Tady jumpneš dolů, vole, a teďka tě to tady každý killne, vole. Ochu, hacker. Další hacker, vole. Je jich tady moc. Jsou přemnožení. moc, vole. Ale dobře. A dobře, čaj. Aspoň ten náš A jinak okres China. bere. China, China jsou nejlepší. Je tu je? Nikdo. Nikdo není lepší než China, China. China. What the fuck? Mina? Mám. Děkujeme za pozornost. Oni mě štvou. Mě taky. A to až blbý. Protože tohle se mi vůbec nelíbí. Co to je? Tohle jsou nevychovaní. Je to nevychovaný nebo jako co? Já jsem taky nevychovaný. Little Beard tě zabil. Little Beard ten tě zabil. Není. Zase vole. A je. Ty jsi rebel. Rebel, vole. There's a hostile MG soldier west of your location. West. To se mi líbí. Víte, co máme za boha? A jmenuje se to Božko. Božkov. Pén. Božkov. Nevím, jestli Božkov. Je to Božkov. Je to Božkov. Ty na té mi nemůžeš jít, protože nemáš žádný vozidlo. Ano. A vím, že tam jsou. A je to BVPčko. I've eyes on an enemy sniper just east of your location. Máš návnadu, Jana, bys viděl. Jako nebo RPG. Návnada. Ty ho viděl, že tady jsou. A ten nepřátel vidí, že tam je sniper, to tam vidíš. Have eyes on hostile sniper just north of your position. Neutralized objective. Já chci moje RPG. Ono to řeklo čurák v autě. Zabil tě lavňáček. A já si vezmu srava. Děkuju. Děkuju a ta návnada je fakt blbá. Takže tady se vezmeme, samozřejmě, opravdu sodu. Vezmeme si sodu. Co jsi chtěl, pane? Už jsem nic. Oj, to pokorný. Už jsem něco a už nic. Ty vole, řídit to nějaký megadlon, vole, ani řídit neumí sračka. Vole. Tady zaběhneš, vole, a už tady zebneš. Ty prostě někam půjdeš a hnedka zebneš. Můžeš si dát tlokat? Dobrý. Co to furt je, vole? Už je při spánku, vole. Já spím, vole, a oni mě tady budou furt rušit. Kdo to tam Skočí do toho zabíjí? Do jakýho bazénu? Bazén! Jo! Děkuju. Vidíš tu krásnou čistou modrou vodu? O, ham. Sice v ní je pár střepků, ale to nevadí. Tamhle dolů. Věď, tam. Chceš to otevřít? Jde to otevřít. Nejde to otevřít. Tam moje stará, musíme jí... Počkat, Je to stará. musí zachraňovat. Sedm na ní. Děkuju. Jenom nechci spadnout. Tam je žralok. V takhle velké vodě tam musí být žralok. Není. V takhle v téhle vodě musí... V tom piraně. Co to tam děláš, Mario? Tady máš granátek. Ale to tam nedohodí, takže to musíme dohodit dál. A to padne tam. A tohle zemne. Děkuju.
tady budu nenápadnej. Jdu do spodního patra. Tady, doleva. Třeba tam bude nádechová komnata. Yes. Znám zkratku. Rebel. Takhle zdržat. Je tam flash, vole. Takže pokud mě ty hovara killnou, tak já killnu s Rebem. Koho tu tak budeme mít příště? Sice se neví, kdo to ještě. Cicilo. Cecila. Pipě Když dlouho. nevím, kdo to je. Bude tu sice Pipě dlouhá punčocha, ale to nevadí. Tady Yes. zpívá v pozadí. Jo, on nás zpívá v pozadí. Děkuju, Pepíku, že zpíváš tak hezky. Nesmíš. Takhle si to oplatí, vole. Takhle se to oplatí, šulína. Takhle se oplatí pomsta. Pomsta. To. What? Be advised, enemy missile Má být. inbound. Jeden přišel, druhý. Objective Charlie has been neutralized. Hostile machine gunner, west of your position. Okay, we have taken control of objective Charlie. Ty vole, kde Tamhle, jsou? tamhle. Ty vole, ty jsi... Ty neviděl. Co za tebou jedu? A Cčkem zase tady ten. A tak. 4krát nás zabil. Jestli nějak neví. Jo. Přijíždí k nám. Jo. Přijíždí k nám nová plachetnice. Já vím, že je pod tou vodou. No, tenhle nás zabil, on přijel. Jo. Jo. Přijíždí k nám růmová Kam jedeš? plachetnice z Kam to jede? Nevím. I've spotted a hostile machine gunner. Teď vtip, jo. East of your location. Aha. Ne, to není. Objective Bravo has been lost. Chci říct, jak zemřel Hitler, Jak? protože mu přišel učit za plyn. There's an enemy machine gunner east of your location. Že on zabíjel lidi plynem, tak mu přišel učit za plyn. Že utrácí plyn. Děkuju. To byl blbý. To byl nejhezčí vtip. Hochu, teďka máme lagy jak prase. Děkujeme. Tam ty hrozný. No to jsou tady ty hrozný. To jsou ty hrozný. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, Ne, ještě ne, dívej, to snad přejde. přijde. We've neutralized objective Delta. To. A zase tady přišlo. To má být. Be advised, enemy missile has been Půjdu pomalu, tak to snad přejde. Pššt. Lepší. Přijíždí k nám rumová plachetnice z Božkova. Už je celá dopitá, celá její potila Potila. Pak je tu. Čeky, ono to leží, či je cheater. Přijíždí ta vadí. tak je tu celá. Strašně moc. Božku. Mě ty lagy taky štou. Neukončíme to s těma lagama. Tak jo. Tak Takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte odběr a subscribe. Ano. samý. Aha, vlastně, dobrý. Ne, já jsem zapomněl. Like jsem chtěl říct místo toho subscribe. A pokud se vám video nelíbilo, tak dejte taky like, děkuju. A tak mějte se krásně a čus. No, ještě ty. Zdarec.